Přátelé, kolegové a především moje milá občňátka, to znamená vy, kteří jste v našem občním kurzu, pojďme se podívat na dnešní trhy, pojďme se mrknout, jakým způsobem hledáme obchody. Připomínám, že v rámci našeho občního kurzu už máme za sebou velkou část o tom, kde hledáme fundamenty, jak s nimi pracujeme. Ukázali jsme si základní obční strategie. Já vám teď ukážu, jak toto pospojujeme dohromady a jak si hledáme obchody. Takže první věc. Jak víte z pasáže o fundamentech, důležité pro nás je podívat se nejdřív, co trhy vůbec dělají. Tady vidíte, že trhy nám jdou dolů, jsme krátce po opnu, máme půl páté. Tak vidíte, že Dow Jones jde dolů o 0,71, Nasdaq, S&P, Russell, zatímco zlato si šlo trošku nahoru. To tak občas bývá, že když tady jdou dolů z nějakého důvodu, tak zlato chodí nahoru. Důležité je, že to čemu se učeně říká Intermarket analýza není nic jiného, než se podíváme, jestli všechny trhy, ty hlavní trhy, pochodují dolů. To znamená, že ne, že se na jednom z trhů stala nějaká anomálie, ale všechny mají patrně jeden důvod, proč pochodují dolů. Pojďme pátrat, čím to asi tak bude. Protože neumím americky, přeložím si tady nahoře překladači tuto stránku a jdeme pátrat. Tak, co nám tady hezky píšou? Goldman nám doporučil dvě obchodní strategie pro výběr akcí mezi americkou a čínskou obchodní válkou. Aha, takže důvodem bude pokračování nejspíš v americko-čínské válce. Tak, tohle to je jasný, sponzorovaný, to je reklama. Uh, jo, dobře, 3 ETF na VX, to nás zrovna nezajímá, euro-dolar neobchodujeme. Uh, a obavy z války. Jo, dobře, takže blížíme se k šestiletým maximum, bla, bla, bla. Americko-čínská obchodní válka, ejhle ceny automobilů už to nás nezajímá, tady nás to taky a americké akcie vzaly kladivo, tady je důvod, proč by investoři měli být optimističtí a zvyšující se napětí v obchodní válce a obavy z recese. Dobře, zatloukli zásoby, to znamená poslali štočky akci dolů. Dobře, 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 to by nám tady myslím si docela stačilo. Jinak tady po pravé straně vidíte to, na co se, jsem se díval v posledních dnech. Jak vidíte, třeba díval, sledoval jsem DJe, A tady to zavřu, Sledoval jsem Týrou, tady jsme mimochodem vydělali docela pěkný prachy. Kdo tohle sledujete, upozorňuji, Tomáš Walter tuto akci ukazoval na začátku roku a máme na ní pěkný vejvar. Mimochodem Tomáš teď, jestli se nepletu, tak taky dělá nějakou aktivitu, kterou vám bude ukazovat. Mým to je ten můj oblíbený, tady jsem trval long, dneska teda trh jde stále proti mě, to mě nevadí. Jak víte, sleduju Bitcoin a moje oblíbený Ultra, Upro a tak dál a tak dál. Jo, Hersha, to je naše taková ta uh, dividendovka, pozor, jak víte, tam byla změna biznesu, čili zhršit jsme venku, TNAčko, ano, moje oblíbená, tady to je pěkně dolů, špion, co pak to je špion, no TNH Spider. Dobrý, takže tím jsme se mrkli, jenom jsem chtěl ukázat vám, občňátka, kdo jste teda v uh, kurzu, je, co, co se nám tady ukazuje v aktuální verzi Finance Yahoo, abyste neměli pocit, že to, že tam pořád neobnovu dokola ty videa, když se změní někde tady layout, takže by to bylo špatně. Dobrý, víme, americko-čínská válka. Pojďme se podívat na další, pojďme se podívat na Market Watch. Market Watch nejdřív tady nahoře, Vidíme, Evropa šla totálně do kytek, to je v pořádku, ta už má v tuto chvíli zavřenou obchodní seanci. Amerika to samé, všechno dolů pěkně do kytek, kromě samozřejmě zlata, který chodí reverzně. Proč pak asi to je opět ta samá situace, přeložíme si do američtiny a heleme. Dal dolů 200, Hongkong nepokoje, dár zhoršují obavy akciové trhu o Čínu. V Hongkongu, jak víte, se slušně řežou, dobře, obavy akciového trhu očinu logicky. Tak, co nám tady říká? Sir Bedaví pro nás nezajímá, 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 nezajímá. Má tady, tady nic zásadního, není. Protesty v Hongkongu zasáhly londýnské trhy, no jo, v Hongkongu, když se řežou, to je sranda. Eee, obchodní válka zvyšuje riziko americké recese, jasně, jak jinak. Takže důvody myslím máme jasný, jenom prosím vás upozorním, že ty news jsou teď tady nahoře. Čili si kliknete na nejnovější zprávy, na ty news, tak vám to tady pofrčí jako baťa cvičky. Jo, můžete si v tom tady hrabat. Prosím vás, jenom důležitá věc, nezapomínejte, že pro nás celá tahle věc, to sledování těch fundamentů, je jenom abychom se ujistili, co je důvodem aktuálního vývoje na trzích, čili co se tady děje a proč. Jak jsem vám ukázal, na Finance Yahoo, na Market převažující fundament bude ta Čína, nepokoje v Hongkongu, to se promítne samozřejmě na čínské ekonomice a samozřejmě obavy, že toto všechno může vyústit v recesi. Fundamenty v pár minutách. Pojďme se podívat na tady na Tingor Swim, Pojďme se podívat na SPA, jestli bychom našli nějaké obchody. První moje cesta, vede sem dolů, podíváme se, jak nám roste volatilita, tak si ho zvětšíme. Jo, Index VIX nám trošku najel, jsme tady mimo takovou tu typickou zónu, řekněme, kam on má tendenci chodit před nějakými zásadnějšími problémy. Podívejte se. Poměrně velký pokles, poměrně velký pokles byl, to je prosinec, tady tady, jo, květen, červen. A prosím vás, podívejte se tady, jo, květen, červen, vidíte ten výstřel. Prosinec, to je tenhle pokles, to je tenhle ten velký výstřel, čili velký pohyb dolů, velký pohyb ve VIXu nahoru. Menší pokles, to byl ten květen, červen, vidíte pohyb nahoru. Teďko zase máme pohyb dolů, důvodem jsou ty ob, obchodní války mezi Amerikou a mezi Čínou o cla, jak vidíte, Pohyb nahoru, zase jsme někde tady. To znamená, že ten dnešní výprodej, který pokračuje na Dow Jonesy, nám zvedá VIX, volatilitu a i tady dole v implied volatility, to je tady ten spodní strudel on je tady špatně čitelný, ta hnědá, tak vidíte, že jsme relativně, relativně vysoko. To je dnešek je tady. A vidíte, že jsme relativně vysoko. Dobře, vysoká volatilita znamená vysoký prémia. Co nám říká taková ta jednoduchá volum analýza? Tady máme denní graf a mrkneme se, že taková ta Ježku, taková ta klasická hodnota by se měla pohybovat mezi, to je, ta žlutá, to je ta žlutá zóna, jo, první standardní odchylka. 293 až 265, prosím vás, je to vodítko, jo, je to jenom vodítko, není to dogma. Čili mě by, mě by zajímaly, a já si teď budu postupně psát, takže malé se budu odmlčovat, mě by zajímalo tady třeba tato část kterou by to projelo tady. Tady někde vidíte, že se hodně obchodovalo na téhle úrovni, čili to by bylo 279,83, to je 280, já si napíšu 280, to je z ročního, teda z denního na, základě roku. Pojďme se podívat na kratší. Ten kratší bude třeba tady 20 dnů, to znamená poslední měsíc po hodině. Jo? Pojďme se podívat. Tady máme hodnotu nebo standardní odchylku mezi 302 a 289. A jak vidíte, tak vlastně ten, ten, tady dleta, ten, volume profile nám tady dělá několik těch špiček. Jedna špička, ten pak se nejvíc obchodovalo v této úrovni, pak se nejvíc obchodovalo v této tý úrovni. A 280, kterou jsem si napsal, je skoro až na konci. Dobře, potvrzuji mi, v podstatě mi potvrzuje teď i ten 20 denní graf. Já si píšu teda u 280, si dělám druhou tečku. A jdeme se mrknout ještě dál. Mrkneme se na pětidenní 15 minutové zase vidíte, že tady se nám změnili na mezi 289 a 282, jsou ty standardní odchylky. Dokonce jsme úplně nahoře, takže když se koukneme, ta 280 je až tady a koukejte, ona je relativně o tři body, je od té poslední low, která tady byla za, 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 za těch posledních kolik, 10 dnů, 277, dobře. Takže já bych chtěl hledat obchody někde mezi 280 a 277. Ještě jednou si to s dovolením přehodím tady na ten denní a ten je tady. Ta 274, 277 bude někde tady. 277 je tady. Jo. To znamená, že my bychom se mohli dívat poslední, kde to zaráželo a zároveň tady pěkný, Volum profile furt, je to ve standardní odchylce, tak to by byla 274. Dobře, takže mám napsaný hodnoty 280, 277 a 274. Jdeme se podívat do záložky trade, jdeme se mrknout, jak by to vypadalo. Podívejte se, ty trhy jsou samozřejmě volatilní, vidíte, že ten vix je relativně vysoko, nebudeme tam chtít být moc dlouho. Mrkáme se na dvou jak by to vypadalo, a hledáme od spoda 274. Tak to bude žebrota. To nemá moc smysl. 277, 12. je o ničem, 280. Jo, delta je tady, delta, delta, delta je tady, 8. No, to je relativně slušný. To by ty dva dny mohlo vydržet. Ale dobře, já si udělám, ještě se podívám na uh, trošku delší. Tam by se vystupovalo třeba dřív, tady na tom za 4 dny, to znamená, to znamená do 16. A bla, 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 kde to máme? 274 je tady, 21. Uh, delta 05 dobrý, to znamená, že by tady byla 5% šance, uh, že by nás to nějak trefil, či 95% pravděpodobnost, že bychom se tam mohli dostat. 277, uh, to by šlo, dejme tomu, já bych zkusil. Uh, Control sell a 274 k tomu buy. Tím bychom se dostali 300, no to je hodně málo, to ne. Na kreditní spread tohle prosím vás není, to je strašně málo, jo. To bychom měli 274 uh, až 7, to je 300 dolarů a dostali bychom mezi 13 a 14 dolarů. Tohle by se mně opravdu nelíbilo. Jo, jinak analýzu toho obchodu si děláme teďko tady. Jenom připomínám, jo. Analyze trade, když tak, aby jste věděli, kde, se to, kde, se, kde je ta hokejka. Tak jak jsme si ukazovali hokejky v rámci kurzu v předchozích lekcích, tak tady to máte. Nic, dobrý. Dobře. Já to smažu, tohle se mi nelíbí, to by, to by mě stálo za to. Prosím vás, budu vám ukazovat, jak já přemýšlím, abyste to někdo mlátil do trhu. <laughs> tak 277, jako taková by tady nebyl úplný wonder. A blížíme se k té 280. 280 má deltu 12, což je hodně slušný. A co kdybychom udělali výpis 280, podíváme se, jak by to vypadalo s prémiem. 280 výpis, držím kontrol, klikám tady na to sell. A 277 třeba buy. To znamená, bychom tady měli, taky to není moc. Taky to není moc, je to dost málo, ale já si zkusím udělat jinou věc. Šel bych na jinou pojistku, když bych to dostáhl z 2277, místo 277, bych šel na 275, tak bychom se dostali na 500 dolarů na 30. Furt to není teda žádný zázrak, jo, podotykám. Můžeme to samozřejmě zkusit jít ještě dál, tady delta je hodně nízká, jo? delta je 0,8, a jsme s tou 208, pardon, delta je tady 12, omlouvám se, to je tady. A pojďme se podívat ještě tady do grafu, kde to má nějaký opěrný body. 280 je tady, to je docela se tady hodně obchodovalo, čili o to se docela slušně bojovalo. Uh, no to je 9-10 bodů, to je docela dost, to by mohlo teoreticky i fungovat. Je to málo teda, jo, ale já to udělám jinak. Já si tady vybudu trošku jinou strategii, to znamená, tohle to smažu a, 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 delete, dobře. Hledal bych teda obchod, který bude mít v sobě 280, pojistkovat se bude a pojedu, prosím vás, e, budu uvažovat o obchodu, teď jak uvažuju já, to znamená v trošku větším objemu. Vím, že se budu chtít zajišťovat, zajišťovat patrně už tady v předchozím, protože během dvou dnů, pokud by došlo k nějakým velkým pohybům, tak bych z toho dokázal rychle utíct. Tady je totiž kratší čas a je tady levnější obce. Dva dny bych byl krytej, za ty dva dny bych zkusil vybrat zisk, pokud by šel, a ještě si vezmu něco naked, protože mě nevadí jít na menší prémium. Prosím vás, vy ale neberte nízký prémia, protože nízký prémia znamenají, že na to potřebujete trochu větší kapitál. Držte se toho, co vám prostě ukazuju v kurzu. Důležitý bylo, že jsem vám teď ukazoval volatilita, samozřejmě tady naše fundamenty, kde to hledáme, jak to hledáme, co je pro nás důležitý. A abyste pochopili kde jakým způsobem jakým uh, řešíme co s tím trhem momentálně hýbe. No a potom samozřejmě jak tady potom hledáme jednak v uh, grafu tady, kde hledáme opěrný body, které nám můžou pomoct, třeba podle toho volume profilu, když je teď tak strašně populárně to tak šílená věda. <laughs> ale hlavně podle toho, že máme zvýšenou volatilitu, tady je historická volatilita v pohodě a i ta implikovaná je docela vysoká. Jo? Čili samozřejmě nikdo neví, prosím nás nikdo neví, jestli ten trh půjde nahoru, do strany, anebo dolů. Já to taky nevím. Já jenom hledám, kde minule brzdil a on brzdil tady, potom brzdil tady a standardní odchylku máme takhle, takhle. Jo? A když se potom podíváme, na ten na ty trady tak vidíme že na 4 dny e, Nám to dává takový anebo nebo makový prémia Jinak prosím vás hlavně Nebuďte V tomhle chrti jo nemá smysl zase jít moc blízko k trhu a riskovat ještě se podívám na těch 7 dnů 277 No to už by se mi docela líbilo ta 277 tady je dobrá ale prosím vás tady já budu mít e, jako Systém, kterým pojišťuju se proti pohybu, když trh jde proti mně, to je to, o čem jsem vám několikrát psal, třeba v těch příspěvcích, nebo jsem vám o tom říkal, to už je vyšší dívčí. Držte se teď momentálně hledání put spreadů a přemýšlejte, kde byste rozumně vypsali, bez nějakých složitějších hedžovacích technik. A ještě jich se podíval, 280, eventuálně to bych měl jako day trade nebo maximálně krátký swing, jestli by se nám podařilo zapracovat na snížení volatility, pokud by ty trhy se rozhodly, že už dál nepůjdou, eventuálně by pro nás mohlo trošku pracovat rozpad času. Takže tady za třeba za dva, za tři dny by se dalo něco nazbírat. Tak, dobrá, přátelé, nebudu to dál komplikovat, myšlenka je jasná. Nejdřív se podíváme na fundamenty, vyhodnotíme fundamenty, Podíváme se, jakým způsobem a co a proč pro nás pracuje nebo nepracuje, jaké jsou důvody, že nám trhy jdou dolů. Mrkneme se do platformy, zkontrolujeme si volatilitu, zkontrolujeme si graf, opakuji, používám denní, to je tento, kde si kontroluju, kde jsou supporty, rezisty, to je, to, je, to je velmi důležitý, supporty, rezisty, kde ten trh měl tendenci brzdit. Vidíte, že třeba tady, hele, ping, ping, ping. Ping. jo, tady to pěkně zafungovalo, pak se díváme na na, pardon, na 20 dení, ten je tady, zase vidíme, jak jsou tady rozprostřené hladiny, vidíme, kde ten trh měl tendenci reagovat nebo nereagovat a podíváme se ještě potom na kratší, na 5 dení, na 5 denní, na 15 minutě třeba, jo, zase vidíte, kde má ten trh tendence brzdit to tady vidíte potom, i kde se víc obchodovalo, v kterých úrovních. Jo? Tak Dobré, a pro dnešek všechno, uh, už bych se opakoval. Občinátka, strujte dál kurz, uh, prohrabávejte se samozřejmě tou platformou, ona se mění, jo? mění se zrovna tak se mění nastavení těch webů. Nebudu to pořád přetáčet, protože trading je o používání hlavinky a o vlastní invenci. Držím palce, ať se daří, no a já půjdu zkusit na trhu něco vžímnout. To, co jsem vám ukazoval, berte jenom jako vodítko učení, v případně případě ne investiční doporučení. Fajn den, ať se daří.